je to strašně čudné. To už říkal letadýlka. To už říkal letadýlka, tedy to mám tak. Zvuši to. To se víš, jak jako ty mě podal papuž, ale takový to, jako to na rychlovku. Ale to si děláš podle svojej nohy, obkreslíš, uděláš jenom toto a tady. To vidíš to, to si sám utáhne manuálně. A když chceš, když máš obou straňák, koberec, tak děláš to tok. Máš pravou, uděláš otok a máš levou. A víš jak, to se ti nohu a to se ti normálně sam utáhne, víš jak. Koberčák, já tomu říkám koberčáky, ale jako letadýlkový způsob. To je také letadýlko, já tomu říkám. A říkám, to si hovuješ, říkám, to sami dám, ale podle toho. Ale dětská by to bylo. Dětská, když si to dají, udělám ještě druhou. To dáme ve práci. Ukázám rychlovečku, víš, jak jako. Jak jako, když si to tak vyhraje, že ale.
to mohla být taky uší, jako, víš to, říkám, já jsem ti ukázal jenom ten styl, způsob, jak se to dělá. Už potom zase, říkám, necháš třeba delší toto, můžeš si to zúžit, upravit, jako jak chceš to, ale nepoužiješ ani nic, žádný cvok, nic takého. Koberčáky. Ty doufám, že jsem udělal pravou levou, že jsem to nedělal piča bez drklosti. Tak ne, to tam bude vadit. Nebude. To vůbec nepocítíš. Je to z druhé strany. To vůbec nepocítíš. Ze spolu to dojí. Já jsem to udělal toto krásky. Teda široké. Tam dojdeš, vole, zapomneš papuče. Na papuče, vole, piče, vymalovaný.